Vážení přátelé, vážení členové svobodných, příznivci svobodných a odpůrci eura a změny smlouvy o fungování Evropské unie. Vítám vás již po třetí na tomto místě a děkuji, že jste se zúčastnili opět ve velkém počtu. I když již po třetí chápu, že síly některých z nás už jsou vyčerpány stejně tak jako dovolená například, kterou si musíme brát na to, aby jsme mohli svobodně vyjádřit svůj názor. Dneska jsme se zde opět sešli kvůli tomu, abychom protestovali proti souhlasu s ratifikací rozhodnutí Evropské rady o změně článku 136 smlouvy o fungování Evropské unie. Musel jsem si to napsat, protože to je natolik dlouhá a komplikovaná věc, souhlas s ratifikací rozhodnutí, že už samo o sobě to ukazuje, jak hezky byrokraticky funguje Evropská unie. Něco, co by mělo umožňovat flexibilně reagovat na aktuální život, je takhle zapojeno do souhlasu s ratifikacemi různých rozhodnutí. A toto rozhodnutí, proti kterému dnes protestujeme, pravděpodobně poškodí nejenom státy eurozóny, ale i nás. Chtěl jsem vyjádřit... Chtěl jsem jen upozornit na to, že se zde scházíme již po třetí, i když jsme čekali, že hned během našeho prvního shromáždění se náš Senát a následně parlament, následně poslanecká sněmovna rozhodnou o tom tento dokument schválit nebo neschválit, ale z nějakého podivného důvodu to pořád odkládají. Jeden z těch důvodů může být to, že se nás bojí, druhý může být to, že snad čekají, že euro do té doby zanikne a celé to rozhodování bude zbytečné. Já tajně doufám, že je to ten druhý bod, i když pravděpodobně je to spíš jen nějaká jejich vnitřní obstrukce. Od minule došlo také k významné změně v pražském vedení svobodných. Máme nového předsedu, je jim pan Karel Zvára. A tomu bych po tomto mém krátkém úvodu rád předal slovo.